Ahoj, mé jméno je Honza Ondruš, jsem redaktorem časopisu Fotbal netradičně a v tomto videu vám připomenu 15 nejlepších hlášek Zlatana Ibrahimoviče. Jak všichni víte, Ibra za celou svou kariéru vypustil z úst desítky skvělých anekdot, proto bylo velmi těžké z nich vyselektovat ty nejlepší. Přesto jsem se o výběr 15 ty nejlepších, které pobavili celý a věřím, že nejen fotbalový svět pokusil. Abychom měli ve Zlatanových perlách alespoň nějaký pořádek, seřadil jsem je chronologicky podle toho, kdy Ibra hlášky vyslovil. Tu první měl na svědomí ještě za svého působení v Ajaxu. V roce 2001 se nejlepší holandský tým utkal s Liverpoolem a Ibra dostal po zápase otázku, jak se mu hrálo proti liverpoolskému Beckovi sami Hippiemu. Jeho kvalitu zhodnotil celku stručně. Napřed jsem šel doleva, on šel taky. Pak jsem šel doprava, on taky. Když jsem pak šel znovu doleva, odešel ke stánku s párkama. Zdařilé angažma v Ajaxu mohl Ibra přerušit přestupem do Arzenálu, kam ho chtěl koupit Arzen Wenger jakožto budoucí útočnou jedničku. Jenže udělal věc, kterou neměl. Wenger si mě pozval na testy do Arzenálu. Odmítl jsem. Víte proč? Zlatan nechodí na dražby. O pár let později se Ibra po jednom ze svých fantastických gólů vyjádřil následovně. Myslím, že podobné fantastické zlatanový gól, jako byl ten, tu nedokážete vstřelit ani v počítačové hře, přestože počítačové hry začínají být velmi realistické. Po jednom z méně povedených zápasů se na adresu Zlatanovi hry vyjádřil John Kerry a označili za neefektivní. Na Ibrovu odpověď, co Kerry dokáže s míčem, já svedu s pomerančem, však asi hledá vhodnou reakci dodnes. I za svého působení v Barceloně Ibra Perlil, leč často na adresu trenéra Guardioli, kterému například řekl, že nemá koule. Když však obdržel jednoho dne od novináře otázku, ve kterého žurnalista porovnával s Lionelem Messim, Ibra rázně odpověděl. Dobře, sice nemám čtyři zlaté míče, ale zase nepotřebuju stoličku, abych si koupil sneakers v automatu. O Zlatanovi se logicky jako o každé fotbalové superstar šířilo veřejným prostorem mnoho spekulací a lží, Jednou z nich byla i informace, že si koupil Porsche. Tuto spekulaci však Ibra rásně vyvrátil. Já a koupit si Porsche? V žádném případě. Objednal jsem si letadlo. Je totiž mnohem rychlejší. Teď se však i dostáváme do Ibrova nejplodnějšího období, kterým bylo jeho působení v Paříži. Hned po příchodu řešil důležitou otázku bydlení, ovšem těžkou hlavu si z toho nedělal. Scháníme byt. Pokud nic neseženeme, tak prostě koupím celý hotel. Ibrahimovič si v Paříži zahrál i s legendárním Davidem Beckhamem. Ten se zařadil na seznam spoluhráčů, které Ibra respektoval, o čemž tak trochu svědčí i tento výrok. Jednou v kabině se nám dostal do rukou Davidův mobil a my projížděli jeho playlist. Byl to samý Justin Bieber, Jonas Brothers nebo Selena Gomez. Je dobré vědět, že ani David Beckham nemá dobrý vkus ve všem. Humorem Zlatan oplýval i na mezinárodní scéně. Do baráže o mistrovství světa 2014 byli Švédům vylosováni těžcí Portugalci a reportér poprosil v jednom z rozhovorů Zlatana o drobnou predikci. Zlatan odpověděl dnes již naprosto legendárně. Kdo nakonec postoupí na mistrovství světa? To ví jen Bůh. Je těžké se ho zeptat, odvětil reportér. Ovšem Zlatan na to řekl, proč? Právě stojí před vámi. Švédové však nakonec baráž nezvládli a především díky hetriku Kristiana Ronalda si tak z postupu radovali Portugalci. Zlatan po zápase vzkázal divákům, ať se na fotbalový svátek ani nedívají. Jedno je jisté, na mistrovství světa bez mé účasti nemá cenu se dívat. V momentě, kdy probíhaly kuloáry největší spekulace o přestupu Vejna Rúnyho ukázal Zlatan, že se konkurence opravdu nebojí. Jestli chce Růny opravdu přestoupit, doporučí mu, aby šel hrát za mnou do Paříže, ale bude se muset připravit na to, že Zlatan střílí ještě mnohem lepší góly než on. Reportéři po celém světě sledují Ibru v život opravdu dopodrobna a ne neuniknou jim například ani narozeniny jeho manželky. Když se ho však zeptali, co od něj dostane za dárek, určitě nečekali tuto odpověď. Vůbec nic, už má přeci zlatana. A celé video zakončíme třemi hláškami v momentálním Ibrově působišti. I hned po svém přesunu do Anglie vzkázal Mourinhovi, že je de facto jedno, kam ho postaví. Umím zahrát na jedenácti různých postech, protože dobrý hráč musí umět hrát všude. Hned po svém příchodu se také nezapomněl hned několikrát strefy do městského rivala. Nasledující výrok se dá ještě považovat za vcelku submisivní. Když mě potká fanoušek Manchester City, začne okamžitě fandit United. A i poslední hlášku, kterou si dnes připomeneme, vyřkl Ibra na adresu Citizens. Zlatan je větší než Manchester City. Jsem starší, vyhrál jsem víc trofejí a mám také o mnoho více fanoušků. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát odběr a pokud vám seznamu chyběla nějaká ibrová hláška, napište ji do komentářů a podělte se o ní s námi. Zároveň nám také dejte vědět, čí hlášky byste si rádi připomněli v dalším videu. Březnové číslo našeho online časopisu Fotbal netradičně je k dispozici ke stažení a stále zdarma. Najdete v něm také můj článek o Neymarovi a jeho cestě za zlatým míčem. V časopise se také klasicky podíváme na témata, které na YouTube nerozebíráme. Například pohledy na méně známé týmy nebo hráče, pro které na YouTube zkrátka není prostor, ale v časopise je rozebrat můžeme. Dále zde najdete budoucí hvězdu Benjamina Hendrixe nebo nového zachránce Sparty, případně ideální sestavu top 5 světových lig.